Co se jako děje teď, co se bude dít jako. Sedím a čekám, až přijedou kamarádi. Jako, co se jako bude dít dneska, co je jako za den, co se děje jako. Můžeš mi říct jako, co tomu předcházelo, co jsi prožil? V poslední době jsem toho prožil hodně, ale nevím, co je dneska za den. Ne? A co jsi jako dělal? Chlastal, oslavoval a jezdil na kole. Máš toho pocity, když prostě 5 dní v kuse furt karíš prostě a jedeš si ten svůj rock and roll prostě a prostě furt si v kreši prostě 5denní turné, to je docela krátké turné, to Pěti může den být to asi ne, drsné. to je drsné, trošku jinčí typ člověka, víš, jak super hrdina. Jasné. Taková skvělou kapelou už byl tentokrát na turné. Kapela se jmenuje Stvoření z oceánu. Stvoření z oceánu, a kdo v té kapele figuruje? Figurují tam dva lidé, ale jsou to super hrdinové náčelníkové kmenů z Rozenkova. Jo, jasně, já jsem o tom něco slyšel, teda nějaký, teda stvoření delfíní muž, stvoření z moře a kapitán Kabuki, mohl bys je nějak specifikovat ty superhrdiny? Prostě kapitán Kabuki, nejvíc ožralý člověk, kterého znám. A stvoření z oceánu? Dokáže dělat hodně věcí najednou, třeba jen na kole a přitom kraje nivu s chlebem. Aha. Dobře. A co se bude dít dneska? Dneska už bude jako konec toho turné a konečně se odebereme k domů prostě ke svým rodinám prostě a prostě Já si domů. prostě myslím, že toto turné je uzavřená kapitola a v pátek začne další turné. Aha. Dobře, tak já ti děkuji za vlastně Vůbec tvoji zvěst a... nemáš zač, hej. Zdar. Hej, dane. Co si myslíš o našem zastávkovém turné? Já si myslím, že tohle turné vůbec nebylo poslední. Je to takový staronový, buď start něco nového, nebo konec něčeho začátek. Prostě jsem ještě teď jsem úplně zmatený. No, myslím, že je to začátek něčeho nového a zároveň i konec něčeho starého. No a jako, no teď se rýsuje další taková nová hudební věc a chtěli bychom další turné vlastně provádět v takovém stylu, jak se to vlastně dělo, akorát je to hodně vysilující, je to hodně vysilující, jako. Co říkáš na pivo, je dobré? Já si myslím, že to pivo je velice dobré a je to akorát docela chladné, já už mám staré citlivé zuby, prostě jako člověk furt kalí a prostě procházka za to chce prostě svinské nekřesťanské prachy. A já je nemám, já je všechny prostě, Projedí. no de facto, jo. Díval Prostě se Díváš se na plavání? na plavání, jako teď, jak je to, no ráno jsem se díval, jak nějaká česká prsařka, a já nevím, co to znamená, se probojovala někde, tak mimo to, že? A čím bys to všechno zakončil? Jako co, jako Nějaký všechno? tvůj náhled prostě na všechno ostatní. Opět, já vám to řeknu tak. Jeden dobrý přítel mi řekl, jedno, jestli kočka černá nebo modrá. A když chytá myši, tak to bylo jedno takové čínské přísloví na závěr a tím bych to uzavřel. Ano, děkuji vám. Hej, tak Ahoj. první, co se tam tady, Vojsku, jak to cítíš dneska po pěti, vlastně v podstatě 6 dnech totální destrukce, jak to vidíš? Pohodě celkem. Takže jako v pohodě, jako já jsem se taky vyspal a ty jsi vyspal? Ani ne. Ani ne? Vojsku, víš, že tě čeká ještě jeden Ne, závěreček. ještě 2 dny. Jo, Peťane, jak se stavíš k našemu výletu, jako co si o tom myslíš, prostě z vyprávění, že jo, všeho a tak?
To je složité. Ty ten příběh slyšel, oni ten příběh neslyšeli, ale... Tak je to strašně na dlouhé vyprávění, protože pamatuju si, že to mě bavilo tak půl hodiny. Moje druhy taky říkal něco. Jo. Pes střih. Ne, to ještě není střih, kámo. Ten pes slízal koule. Promiňte, že tu ruším ten... Ochu, ten pes ho mi dal... Lojsku, a počkej, jako, co si přesteď, jako, že... Jak to bereš? Před pár hodinama jsme natáčeli jeden shot a na tom už jsme byli značně teda po jakože posilnění, že jo? A teď, jako, jak to bereš teď, co? Hej, teď to beru úplně v pohodě. Jako jsi v pohodě? My tady totiž vaříme vegetariánskou polívku. Aha. Hej, tak to je docela fér. Co bys, Lojsku, co bys řekl na závěr? Na závěr? Máte nějakou zeleninu? Jsem šaman týho. Na závěr, choď do peče. Je těžký. Prostu do kurdele. Co? Hej, tak... On si upadá ani námec. Jak to řekneš? Řekni nám to. Po pětních dnech jsem docela hodně jako skrosaný. Ne, už mu to nedáme. Co mám říct jako, co mám říct? Tak zaběru ty koko. Protože vole, toto a... Ticho, vůbec to tam nedávaj, dívaj. Teď ti řeknu jednu věc. Thank you.